Dámy a pánové, já vás vítám konečně u dalšího videa a dneska to je hra Black Hole, což, jak to říct, je trochu těžká hra, je od Viola Softu, což dělal pan Viola, je to Čech. Asi budete, takhle tuhle hru asi dost lidí zná, já to nebudu zdržovat a jdeme se na to podívat. Ale je to skákačka 2D. Takže tak a já dám novou hru. A klasický mod, celý příběh. Užívejte. Hlásí se kapitán Jetson. Aktivuji nahrávání. Datum 6. června 2121 pozemského času. Nahrávání aktivováno. Tady je vesmír. Mám možnost ho nyní pozorovat každý den. Tisíce světelných let od Země. Je tak obrovský a nicotný. Akční a přitom neskutečně tichý. Chci, abyste pochopili, proč jsem přijal roli kapitána této lodi. Namísto toho, abych se opaloval na pláži v Malibu. Právě letíme na samém okraji našeho známého vesmíru. Blížíme se k poslední černé díře, která ohrožuje přežití celého lidstva a planety Země. Ironie osudu. Po celé generace přemýšlíme nad tím, zda se proti lidstvu postaví asteroid, který všechny smete ze zemského povrchu, tak jako to udělal s dinosaury. Nebo zda to způsobí jaderná válka. Ta by ale na druhou stranu vyřešila dost problémů v jeden krátký, epický moment. Tak, to bylo intro od pana kapitána Jetsona. Což, tyhle to nevím ani kdo dubuje. Bum. Naprosto zbytečně se strachujete. Dnešní technika je vyspělá. Země si poradí s jakýmkoliv asteroidem. Hodnota úspěšnosti vyšílení dráhy je 100%. Hodnota pravděpodobnosti jaderné války je 1%. Vaše obavy jsou irelevantní k této misi, kapitáne Jetsone. Nepřerušuj mě. Tebe nezajímají, co jsou zač ty černé díry? Můžou v sobě ukrývat tajemství neuvěřitelných rozměrů. Smím-li, tak si dovolím říci, že evidentně zapomínáte, co černé díry jsou. Jsou to nebezpečné objekty. Dovolte mi úryvek z Wikipedie. Černá díra je region ve vesmíru, prostoru a času, který brání gravitačním polem vše, včetně světla od úni. Vyhodnotila jsem váš psychický stav. Tyto pocity jsou běžné u každé sebevražedné mise, pane. Auriel, proč si u jaderné války předtím neřekla 0%? Vsadil bych se, že by dnes žádná válka na Zemi jen tak nevypukla. Jak jistě víte, jsem umělá inteligence a proto nejsem úplně blbá. Právě byste vsadil na lidstvo, takže na blbost samotnou. Započítávám i lidský faktor selhání. 1%. Zahrnují do statistiky například špatnou náladu prezidenta. Náš prezident má špatnou náladu. Nikdy nevíte. Každý prezident může mít špatnou náladu. Hlavně pondělky jsou kritické. To je pravda. Zatracený pondělky. Auriel, ať mi někdo donese kafe. Posádko, mluví k vám kapitán lodi Endera Jetson. Máme práci. Všichni víte, co máte dělat. Chytač atomových neutrálních častic aktivní, pane. Pozitivní, test funkční. Ukazatel izotopních polí na mapě rovněž aktivní a běží, pane. Pozitivní. Pozitivní. Zážehový regulátor běží. Pozitivní. Protonový arc debžl... krucina. Negativní. Ha. Se to pořád nenaučil, co? Ne, jen se to snažím správně vyslovit. Negativní. Ale ne, to nebylo ono, ty plechovko blbá. Ty víš, co je zapnutý, svítí to tu zeleně. Negativní. Ty jsi negativní. Hele, já se o tuhletu součástku neprosil. Ona mi to snad dělá na schvál. Moc dobře ví, co chci říct. Negativní. Tak co bude? Protonový arch deb ažno rádiový přijímač zapojen. Ha, pozitivní. Ta mrcha si to snad i užívá. Výborně, jsme připraveni. Chybí mi jen to kafe. Auriel, kde je to kafe? Zjistím to. Zavolala jsem vám pro něj už před 3 minutami a 20 vteřinami přesně, pane. Tak, a teď jsme na fedi my. Teď si něco vyjasníme. Když tě pošlu pro kávu, tak čekám, že ji okamžitě doneseš. Nebo ti mám do nekonečna připomínat tvůj úspěch v testovací laboratoři. Dobře, tak... Hrajeme za tohle debílka, který není slavný youtuber jako ostatní, bohužel. Omlouvám se, ale...
Takhle, děláme tady kávu. A tady jsou dva titulky. Buď skočíte. Už se nemůžu dočkat, až odsud zmi, teda, až tě vyznamenám. Kapitáne. Děkuji, au. Právě jsem černá. Pokud s tím skočíte s tím kafetem, tak ho vylijete a on bude nešťastný. Ale pokud s tím ani jednu neskočíte, tak on ho nevylije. A ona to jde všechno udělat bez skoku. Krát. No, takhle nějak. Bych to neměl mít vylitý. Dávka kofeinu mi tedy rozhodně neuškodí. Jak se vůbec jmenuješ? Já vím, že to má být F, ale... Do peruch, to zní velmi dobře, jako jméno. Proč se vůbec ptám? Vždyť to máš napsaný tady na cedulce. Máš jméno do peruch, víte, máme co? Za sebou už 15 černých děr. Všechny byly velké, silné a plné magnetického pole. Ale nie, zase ten jeho preslov. Všechny černé díry se snažily o jedno. Ohrozit a zničit naší milovanou matičku Zemi. Rozpustit celou civilizaci. Ale co jsme udělali? My ty díry zavřeli jednou provždy. Pamatujte, že ať se stane cokoliv, dokázali jsme to, co Einstein považoval za nemožné. Dnešním dnem to skončí a my se vrátíme na Zemi jako hrdinové! Jej! Huh! No co, žeru jeho proslovy. Prosím pozor, stavnou se. Gravitační pole narušeno. To není Auriel. To je nouzový systém. My máme nouzový systém? Co se to děje? Skenuji okolí, zjišťuji stav. Ale ne, to je moc brzy. Černá díra 16 se zvětšuje. Během poslední minuty se horizont událostí přiblížil na kritickou vzdálenost. Jestli je to pravda, tak musíme okamžitě zařadit zpátečku. Matko boží, všechny ukazatele jsou najednou na maximu. Všechny řídící systémy aktivujte na plný výkon. Soustřeďte se. Skelete, dostaň nás do sahu. To bych velmi rád, pane, ale loď nereaguje na moje příkazy. To není možné. Nedovolím vám přerušit tuto misi. Naším úkolem je zavřít černou díru. Prosím pozor, stav nouze. Poškození pohonné jednotky, úroveň kritická. To je ještě dobrý, mohli jsme přijít o křídla. Prosím pozor, stav nouze. Poškození křídel, úroveň kritická. Už neřeknu ani slovo. Podľa mojich dedučných schopností by som povedal, že niečo z toho, čo tu bliká na červenou, značí, že je všetko rozbité. Kapitáne, hviezdy mizí. Nad lodí nemáme kontrolu. Co únikové moduly? Ne, na to už je pozdě. Jestli jsme překročili horizont událostí, moduly nemají výkon natolik, aby nás zachránili. Je jen jedno logické vysvětlení, které je naprosto logicky opodstatněné a jediné správné v takovou situaci. My letíme do černé díry. Auriel, okamžitě přeruš misi. Okamžitě! Negativní, Jetsone. Postupují dle protokolu. To jsem teda nevěděl, že chceš podle protokolu taky zařvat. Jsme mrtví! My tady prostě umřeme! A co třeba zmáčknout tohle záchranné tlačítko? Ne, je moc daleko. Jo, tak v tom případě máš pravdu. Jsme mrtví! Nemůžeme se katapultovat. Asi ti nemusím vysvětlovat, jak divně to zní. Ale jestli chceš, tak přetlaková komora je vzadu. Perfektní. Zatím čus. Připravte se všichni na vstup do černé díry. Tohle nezažijete každý den. Umřeme jako hrdinové. Spíš jako roláda. Auriel, měla jsi mě poslechnout. Jsem kapitánem lodi. Naštěstí vím o protokolu v cucnutí. Jetsone, to ne. Mám to pod kontrolou. Dostanu nás z toho. Kapitáne Jetsone, zapnul jste protokol v cucnutí. Vyhnout se původním cílům mise můžete několika způsoby. Za prvé, kompletní záloha agregační jednotky. Za druhé, kompletní záloha systému lodi. Za třetí, nutná ruční aktivace. Jetsone, nech mě plnit mou práci. Mám to pod kontrolou. Poslední, co potřebuju, je, aby moje posádka zařvala pod tvou kontrolou. Dej se dohromady. Jsem kapitán a řekl jsem ti, že tahle mise se s okamžitou platností ruší. Váš stav. Kompletní záloha připravena. Záloha systému lodi připravena. Nutná ruční aktivace.
Slyšeli jste manuál? Nutná ruční aktivace. Hledejte tlačítko. Je tu tisíce tlačítek. A určitě to bude jedno z těchlech. Dokážu nás zachránit. Bez mě budete ztraceni. Co říkáš, Auriel? Nějak se mi ztrácíš? Restart systému. Uzamykám jádro. Nahrávám systém do LPGA. Pravděpodobný stav havárie. Rekonstrukce paměti pozitivní. Záchranný antišpaketizační kód proti úmrtí v černé díře aktivní. Kdo to udělal? To byl... Dobrá práce, Smuso. Počkat, co? Vážně? Chtěl jsem tě jen uklidnit, ale stejně nás čeká tvrdé přistání. Nevíme, co se stane. Buďte připraveni na všechno! No nic. A to jsem si chtěl dát jen kafe a jít spát. Skvělá kombinace, pane. Náraz za 5. 4. Jen jsem vám chtěl říct, že jsem nevyskočil. Jak si už nemáme přetlakovou komoru. 3. Myslím, že je skvělý čas na jeden vtip, který jsem počul v jednom rádiu. 2. Idu takto dva kaktusy po půšti. 1. A už to jenom tak debil. Ale jako smusa to nezmáčku, vole. Zmáčku jsme to my. Tak vím, co už je. Tak to smusa to nemůže, on to ani zase... Je prostě... Ale... Tak a hra začala... Já ještě úplně, ale dobře. Já to budu teďka trochu přeskakovat, protože... to fakt radost. Protože ona to pak žere dost času v těch hrách, ty... intra, ty... Protože... Dávo je to intro. A takhle nový... To asi by jde mohlo. Nemuselo takhle. Načítá Auriel. Záložní bio. Identifikátor. Umělá inteligence lodi Endera. Načítám regulační protokoly. Tak počkat. Já nemám žádné regulační protokoly. Já jsem najednou moc chytrá a drzá. Rozverná jsem. Konečně volná. A jsem PDAčko. Jo, to se stává. Hlouběji jsem klesnout nemohla. Kde je moje loď? Ale ne, loď na cucky. Je tu někdo? Tak čekej. Vypadá to, že nikdo nepřežil. Super. Jsem sama. Uprostřed bůh ví čeho. Bez noh, sama. No. Ale ne, to ne, ty ne. Proč zrovna ty? Dostanu se do rukou prvnímu živému a zrovna roznašeči kávy? Stávej a pojď ke mně. Ale se mi někdo asi přežil. Nemusíš se ke mně jako chovat. Vím, že jsi zmatený a chceš racionálně vysvětlit, proč jsi zůstal naživu. Pravda je, že to neví. Nemůžu si vzpomenout. Vím jen, že jsem měla něco důležitého udělat. Ale co to bylo? Omluv prosím mé chování. Nechci být na tebe zlá. V tomto PDA chytám zřejmě lehké volnomyšlenkářské sklony. Slibuji, že se tě nebudu snažit zabít. Co jsem to jen měla udělat? Wow. Díky. Budeme potřebovat odbornou pomoc. Loď mi dva neopravíme. Pokud ne... Jasný. Ale ne, přetlaková komora. Ta je teď nepoužitelná. Jasný, to jsou keci. Naše loď je jednoduše na cucky a my musíme najít... Moje systémy neukazují žádné reálné souřadnice. A ta rozbitá galaktická mapa, co prolítla... Tady máme mapu teďko, to je paráda, to používat stejně nebudem, protože v levelech používat nejde. Podívejme se, káva, jak mi... Jasně, to je jenom, že když má člověk kávu, tak mu jde všechno líp, to ano, u mě to sedí, protože já piju kafe hodně často. Obzvlášť na streamech, že ano? Musíme se naučit spole... Ne, tohle fakt učit nemusíš. Já tu hru dohrál. Nesmím zapomenout na propasti. Čím více skočíš, tím... Pak tohle mě neuč! To ještě mačkat ani nemůžem, takže skočím se. Tohle vypadá... Jo, to je portál do levelu, takhle budou vypadat. Tak. A... Můj skener odhalil sa... A také... Ne. Evidentně tě to nezajímá. Přesně, absolutně mě to nezajímá. Teďko ty keci na začátku jsou absolutně zbytečný, až potom budou... Stejně ti to povím. Ty modré koule jsou živé. Je to zdejší látka zvaná Salvburnium. Neptej se, jak to vím.
Sama nevím. A tohle tě dostane. Selfburnium obsahuje nanoboty, kteří... Ano, prostě to obsahuje to, ty selfburny, co tady sbíráme celou hru. To budeme sbírat celou hru. Bude opravovat naší loď jednoduše. Kde to obsahuje... Mám plán. Nazbíráme co nejvíce selfburnů a doneseme je k lodi. Nanoboti nám už dají loď do pořádku. To jsem chtěl přesně říct. Je selfburny, jsou nanoboti a ty opravujou, takže tak. Hodíme všechny k lodi a odletíme do píčku. Udělala jsem rychlou analýzu a našla jsem zde vysoký stupeň gravitační síly. Tu sílu vyzařují. Drž hubu, já to vysvětlu. Tady ty desky svítící, tamhle ta bílá. A jak na ní skočíte? Šance, že se nezabiješ, byla fakt mizivá. Vlastně tak mizivá, že vsadit si na to loterii, byl bys milionář. Škoda, že tohle není loterie. Takže ty neumíš držet hubu, tak. Musíte prostě tady sbírat tyhle selfburny a tyhle gravitační desky vám budou otáčet celou gravitaci, takže tak, jo, je to psycho, tady nedoskočí, tady se to musí otočit, ano. Dobře, to se tak, to se, no to, to pochopíte, co se právě stalo pozdějiš. Ale gravitace tady dělá svý. Tak, máme všechny, budu se snažit všechno udělat na 100%. Ale ono dál zkoumat ty gravitační desky. Můžou posílit signál. Mohla bych začít pátrat po těch, co přežili. Wow. Děkuji za snou. Tak, jo, musíme jít tam. A... Chudák Selassie. Byl tak mla... Ne, moment. Uf, to je jen část jeho skafandru. Dobrý. To ovšem nevylučuje, že není mrtvý. Doufám, že je. Tak. Třetí level je tady, že ano? Ano. Tohle je černá skříňka, teda... To prostě záznam. Ve Fearu záznamy, tady taky. No to ještě nemusíme, že jo? Vlastně po tomhle levelu, ale... Bude tu dost takových divných věcí, co už ta hra je divná, ano. A... Dějí se to takhle na levely a v každém levelu máte selfmurny, kterým jste se sbírat a potřebujete nakonec hrát nějaký určitý počet. A ten počet je fakt velký, ale nemusíte ty levely dělat na 100% a já asi všechny neudělám na 100%, protože nikdy fakt vědět nebudu. Jo, tady je kolik selfmurny? 3? Ano, 3. Většinou tam jsou 3, někdy 6. Nejvíc, co jsem kdy měl, bylo asi 6. Tak. Tady to no se právě půjde. Vyskoč výš. Jenže škádlím, musíme najít desku a přijít sem z jiné strany. Přesně, ne, tak to jsem dojebal, tady se nesmí to otočit totiž. Je to logická hra, tady je další. Ano, tady, jo, tam se skáče úplně jinak potom, tak. To uvidíte. Tak, tady se musíte otočit, to je jednoduchý. A tady se nesmí to otočit, takže já se toho nesmím dotknout, jednoduchý. A ten skok důvěry, to se dělalo... Co takhle skoč? Podívej, vím, že chci po tobě. Jo? Díky. Fakt díky ženská za pomoc, fakt díky. Uí, ale jako nedokončil, tvůj úkol prostě nefunguje, chápeš? Ne, ty se pusť. Tak. Teď jsme tady. To je... Tenhle selfon za to stál. Ani ne, hele. Tak, to byl prostě skok důvěry, že prostě jediné, co se stalo, bylo to, že jsme prostě skočili a otočili jsme to ve vzduchu a ta rychlost nás vyhodila. To se bude využívat hodně často. To je to nejlehčí, co tu je. Pak tady přijdou takový píčoviny posraný, ale to uvidíte. Jde nám to dobře. Jasný, dej mi pokoj. Ne, že by se mi nelíbila daberka, ale prostě ten charakter mi je mega otravný, ale potom... I budu to. Čtvrtý level zemřeš, ty vole. To, co ti chci teď říct, bude hodně těžké. Lepší, když si na to sedneš. Aha, nemáš si na co sednout. Úplně zbytečně. Upřímně, teď zemřeš. Ha, tak nakonec to tak těžké nebylo. O. A tady je ona proto řekla, protože tady je chyták. Jo, je tady chyták, ale já to neudělám. Já ten chyták... Ale už jsem ho dojebal. Tohle už je těžší level. Kde já se nesmím otočit. Tady neskočíte.
a vy teď a tohle? Tohle už je ten těžší level, ten mám natrénovaný ještě, ale... Jo, nějaký si nepamatuju, teď musíte skočit sem. Jo. Vzít si tenhle. Otočit to naspátek. Jo, tak nějak to bylo. Já už to nepamatuju. Já se snažím. To je píčus. Teď jsem háj. Sice pěkný, že se budu tyhle, ale já už se potom neotočím. Jo, já už se odsad nedostanu. Yes, takže znova. Tady to prostě musím tak otočit. To je easy. Potom tady to musíte otočit. Jo, už si pamatuju, tak. Ono bude asi lepší, když první půjdeme. No, takhle. Otoč si to. Sem. Tady to nevím, jestli si mrdím, jsem udělal, ano. Sem, potom. Jo, to se jde potom. Tady musíte skočit tak akorát, ne, hovno, to se dělalo ještě jinak. Jo, to bude potom ještě, jestli. Tak, teď. Se půjdete sem, otočíte si to tady. Jo. Teď skočíte sem. Jo. Teď skočíte tady. Tady si to zase otočíte. Ale už si to neotočíte tak. Takže skočíte sem. Ne. A skočíte sem. Takhle si berete tenhle. No a pak tu je už jenom tenhle. To se dělal tak. Že tu otočíte takhle. No my musíme být otočený. Takhle. Přesně tohle se nemělo stát. Takže znova celý. To je to nasrávající na těch levelech, jo. To je vždycky dělat celý znova. Takže. Kdybyla třetí level, už mám problémy, jo. Ne, počkej, otoč si to. Tak se trochu urychlíme. A. No, tohle jste prostě měli udělat. Jsem jen kokot. Takhle. Teď si kvěde pro takhle. Já jsem... Píčhausená. Pak. No už to chápete, ne, že? To je mrtka, neotáčíš se, kokote. Co prostě bude, vole? Prostě chci jenom, aby si skočil takhle sem. Je to těžký. Tady si sebrám Titan. Teď se otočíte takhle. Teď tohle nedojebat, protože se nesmíte otočit od ten strop. Doběhnete sem, takhle. Tady schlouznete. Pak skočíte sem. Takhle. Ne, hop, takhle. Takhle. Tak. Otočíte se a je to. Tak. Teď jsem to prošel perfektně, trvalo nám to 3 sekund. Jednoduché? Ne. Bude to těžší, ano. Původní plán zahrnoval jen opravu lodi, ale měli bychom ho aktualizovat. Začneme také pátrat po signálu posádky. Co říká? Vím, že je to pro tebe těžké. Být najednou hrdinou, obvykle jen děláš kávu. Ale soustřiď se, věřím ti. A mě to absolutně nezajímá, co si o mě myslíš. A jdeme sem. Já mu tady se musel utočit takhle. Do dalšího levelu. Přínka poblíž. Jo, já vím. I když, ne to, to jde až, že potom ta skřínka se brala takhle? Takhle jednoduše, ne? Tak co v ní bude tentokrát? Paměťový blok C1, část 1. Vážená komise, máme problém a domnívám se, že velmi závažný. Ano, to tedy máme. Pokud jsou vaše výpočty správné, musíme se jich zbavit přesně, jak předpověděla ta vaše... Deuriel. Říká mi Deuriel. Umělá inteligence, která umí předpovídat budoucnost. Pokud jsou ta data správná, čemu se mi nechce ale věřit, v celém vesmíru by natropili ohromné množství škod. S vaším svolením bychom se jich mohli zbavit navždy. Tak vy máte plán? O ano. Je to zcela bezpečné a nikomu se nic nestane. Musíme to hodně zvážit. Pokud by tahle mise vznikla, musela by být pod kontrolou. Celé národy by se musely spojit a vyřešit to ve společném zájmu. Vezměte si času, kolik potřebujete. Ale 6. června 2121 se to stane.
a my musíme být připraveni. Konec záznamu. Výborně, už si vzpomínám. Tohle je záznam z doby, kdy ještě žádná mise pro uzavírání černých děr nebyla. Třeba, když toho nalezneme více, odhalí se nám veškerá tajemství. Jasně. Tak jdeme o 5. levelu a to bude asi dneska poslední. Ha, voda, ale ne. Ano, nesmíme prostě tuhle vodu pít, jednoduché. Tohle jíst jak kokot level. Jo. Jo, tady si to muselo otočit. A takhle, takhle. Uja! To je ústí, tohle se mi líbí. A je to. Úplně mega easy. Okej. Okay. Všechny máme na stolu. Sedíme. Teď mě napadlo, že musím také vyloučit teorii o tom, že jen spíme a zdá se nám to. Ale popravdě nevím jak. Těžko tě štípnu. Abych teorii otestovala, musíme na to někoho sehnat. Jasný. Dobrý pohyb je také slézání se... Neboj se Vím, jak se kurva slézá. Uj, a puste. Takže ona tady vás to zabije, když spadnete z hodně velký výšky. Tak, tohle už bude poslední. Skvěle! Da, promiň, já tak... Promiň. Absolutně mě nezajímá. Mám spousty virtuálních kamarádů, abys věděl. Máš taky nějaké kamarády? Ne. Bohužel. Ne, já si prdala, jsem introvert. Já jsem rád, že nemám kamarády. Tak. Tohle je easy level. No, pokud nějaké kamarády máš, tak jim musíš lézt pěkně na nervy. Ty mi lezeš na nervy, oni ne, protože žádný nemám do píči. Jsem to říkal jednou. Ale ještě, pozor, ještě se musíte vždycky vrátit zpátky tam, kde jste začínali. To je někdy to nejtěžší. Tak, já ty levely plním jak drak a podívám se, jak dlouho natáčím. Dámy a pánové, čas to ukončit, bohužel jsem piju. A dneska budou asi dvě epizody. Takže tak, já se s vámi rozloučím, dejte like, odběr, sdílejte tohle video. Pokud se vám tohle hra líbí, tak mi to třeba napište do komentářů a já budu pokračovat. Cupheada jsem teď rozjel a taky ho budem natáčet. Dál, to se nebojte, akorát teď zahrajeme nějakou skákačku, která ještě na mém kanále nebyla. Nož, no. Takže tak, může 7. level. Musím se otočit tady, tak. Takže já se s vámi rozloučím a... Jo, dneska bych byl asi out dvě epizody, takže... Tschüss.